Hola, bienvenidos a todos. Vážené dámy, vážení pánové, mé jméno je Kristýna Bečvářová a jsem lektorkou v Perfect Worldu, jazykovci se srdcem. Vítám vás u dnešního španělského videotypu, který je vlastně první díl týkající se španělské výslovnosti. Vy určitě víte, že ve španělštině spoustu věcí vyslovujeme hodně podobně jako v češtině. Je třeba ale dát si pozor na to, že pár hlásek tvoří španělsky mluvící lidé o trochu jiným způsobem než my v češtině. My se tedy podíváme na část z nich a vysvětlíme si, jaký je ten rozdíl a jak je tedy správně vyslovit. Začneme se hláskami Z a C. Tento zvuk ve španělštině v podstatě nemají. Oni vyslovují jako S, dají jazyk víc mezi zuby S. A v případě Z je to vždycky úplně ve všech případech S. A co se týče C, tady tato výslovnost platí ve chvíli, kdy je za ním E nebo I. V ostatních případech se čte jako K. Tedy buď S, anebo K. Pojďme se podívat na těch pár slovíček, co tady máme. Zanahoria, to je mrkev. Zumbar, to by bylo bzučet. Kofer, tady vidíte CO, se čte jako ko, a CE jako se, tedy kofer. To by znamenalo něco jako vařit nebo taky péct při nějaké vysoké teplotě. A další slovíčko, klasifikacion. Tady opět vidíme C před Lkem, se čte jako K. To samé, pokud je za ním A a pokud je za ním I, je to Fion, klasifikacion. Občas se setkáváme s tím, že to trošku tu výslovnost ošidíme a řekneme tam S, naše české S, jako S. Není to úplně špatně, ale opravdu pokud chceme být perfekcionisti, tak bychom měli vyslovit jako th, theta nebo the. Pojďme na další dvě hlásky. Je to je a g. Je ve španělštině je chota, takže čte se jako ch. Gčko se čte buď jako g, a nebo jako ch. Vlastně je to podobné jako s tím céčkem. To ch se čte, pokud je za ním e nebo i. Opět zde máme příklady. Joven, to je mladý. Jugar, to je hrát. Argentina, to je Argentina. Jengibre, to je zázvor. A gorro, to by byla čepice. Tedy ještě jednou. Ječko čteme vždy jako ch. Gčko čteme buď jako g, anebo jako ch, pokud je za ním e nebo i. A poslední zvuk, na který se dnes podíváme, je takto dvě L za sebou, která čteme jako j, d. Takové trošku náznak jako něco mezi j a d. Trošku se liší místem, určitě ta výslovnost záleží na tom, kde zrovna se nacházíte, ale obecně je to něco jako j. Tedy třeba v těchto slovíčkách llamar, to je volat. Ella, to je ona. Paella, to je ten národní pokrm z lýže a masa zeleniny. Tedy pojďme si to ještě jednou shrnout. Z a C ve španělštině čteme jako th, u Cčka pouze ve chvíli jeli za ním E nebo I, v ostatních případech se čte jako K. J a G, ta se čtu jako ch, opět v případě Gčka jenom pokud je za ním E nebo I, v ostatních případech je to normálně G. A dvě L čteme jako J. To je tedy ode mě vše, já doufám, že vám tyto typy byly užitečné a že třeba se vám podaří teď mluvit o trochu lépe a zaměříte se na to, jak správně ve španělštině vyslovovat. Pokud vám toto video pomohlo nebo máte jakýkoliv dotaz, neváhejte nám napsat v komentářích, případně budeme rádi za váš like či odběr, abychom vás mohli dále posouvat těmito videotypy. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Pues muchas gracias y hasta pronto!